Zdravím všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tady opět naši minisérii z ocelových lovců. Máme tu druhý díl této minisérie a dnes nás čeká tank s názvem Valkýr. Německý těžák, který je vlastně takovej kolega Variagu, protože i Valkýr můžeme znát už z minulý sezóny ocelových lovců a zároveň Valkýr je Variagu velice podobnej. Dneska nás tady opět čekají snad nějaký ty výhry na nejlepším Battle Royale, který podle mě vůbec existuje, protože s tankama je prostě všechno o dost lepší. No, ze všeho nejdřív si teda pojďme podívat ten tank, který tu dneska máme. Je to tedy Valkýr, německý těžák, který má jako výhody velkou výdrž, poškození na výstřel a jako nevýhody rychlost a fungování rádiové detekce. Tohle jsou velice podobné výhody a nevýhody i Variagu, takže proto je to prostě takovej kolega Variagu, akorát, že kdo má radši německý tanky a dobře, přeci jenom nějaký rozdíly tam jsou. I když teda u Variagu to ukazuje jako, že výhoda pancíř, zatímco u Valkýru výhoda výdrž. To je vlastně jediný rozdíl, který nám to ukazuje tady v těch výhodách a nevýhodách napravo. Samozřejmě potom velký rozdíly jsou v modulech a menší rozdíly jsou i v power-upech, který určitě budeme dneska používat, protože bez nich by to určitě nešlo. Velitelem tanku Valkýr je Max von Hoffmann. Dnešek je slavný den, který se zapíše do historie. No, uvidíme, jestli i nám se podaří dnes zapsat se do historie ocelových lovců. Zároveň, ve chvíli, kdy natáčím tohleto videjko, tak probíhá speciální výzva na ocelových lovcích, což znamená, že konkurence bude trošku drsnější, než když jsme hráli s Variagem. A samozřejmě to trošku víc láká některý hráče tak jako spolupracovat v solo herním modu, takže jo, nějaký problém možná nastanou a nemyslím si, že bychom dneska za Valkýr dali první místo. To se asi nepovede, ale pokud si dostaneme aspoň do top 3, tak budu spokojený. Jo, to je podle mě ideální. No, ohledně power-upu tohletoho tanku. Máme tady turbodmychadlo, což je něco úplně jiného, než má Variag, že jo? V tomto případě to funguje tak, že to velice zrychlí ten náš tank a díky tomu můžeme buď někoho dohnat, kdo nám utíká, nebo třeba utíct z boje, taky možnost, anebo moje nejoblíbenější využití tohoto power-upu a to je brutální náraz do nepřítele, což je opravdu epický, protože mu to ubere strašně moc HPček a taková kombinace, kdy najdeme do nějakého nepřítele, dáme mu za 600, pak ho ještě střelíme za dalších 200 až 300. No, velice rychle můžeme nějakého hráče poslat zpátky do garáže. A to se mi na Valkýrovi právě líbí. S tímhle tankem jsem hodně hrál i při té minulý sezóně. Je teda jasný, že i tady mám nějakou speciální modifikaci, kterou používám nejradši. Ta modifikace spočívá v tom, že nejradši s tímhle tím tankem jdu na korbu na HPčka a věž na pancíř. To je podle mě úplně nejlepší, ale stejně jako s Variagem to zkusíme prostřídat, takže jednou půjdeme opravdu tuhletu konfiguraci, kterou bych chtěl úplně po každý nejradši. To znamená korba na HPčka, věž na pancíř a po druhý to prostřídáme a dáme tu za mě úplně nejhorší kombinaci a to je korba na pancíř a věž na HPčka. Uvidíte sami, že ten rozdíl je obrovský. Tak, ale dost řečí, protože tím, že si budeme povídat v garáži, žádnou bitvu nevyhrajeme. Pojďme do první dnešní bitvy za Valkýr. Uvidíme, co nás čeká. Já doufám, že nás čeká nějaký epický, zajímavý, napínavý bitvy, ve kterých nakonec třeba zvítězíme. Každopádně, taktika pro Valkýr je velice podobná taktice za Variag. Co nejrychleji potřebujeme druhou úroveň, protože ta nám zajistí lepší motor. A pokud nebudeme mít druhou úroveň a lepší motor, tak nás neskutečně bude drtit ten problém, že jsme pomalí. To nás bude strašně držet vzadu a můžeme díky tomu úplně tu bitvu ztratit. Takže na to pozor, co nejrychlejc, buď nějakým soubojem hnedka na začátku, jeden proti jednomu, a nebo nějakýma power-upama potřebujeme druhou úroveň, to je prostě strašně důležitý. Potom jít do nějakého boje. Koukám, že dneska začínáme na té nové mapě, takže proč ne? Dáme si spam třeba tady nahoře, třeba to tam bude takový, no klidnější asi ne, ale aspoň jednoho hráče bychom tady mohli mít. To by mi stačilo, úplně bohatě. Jinak taky ještě k těm power-upům, jo, říkali jsme si turbodmychadlo na rychlost, pak tu jsou týmové opravy, velká zóna oprav, ta funguje trošku jinak než u Variagu, protože tady v tom případě tu zónu vlastně položíme na místo, kde stojíme, zatímco s Variagem, když jsme to použili, tak ta zóna jela s náma, což asi je trošku lepší, protože za ten Valkýr, když tu zónu oprav někam položíme, může se stát, že tu zónu musíme opustit ze strategického důvodu, že nás tam střílí víc tanků, najednou nemáme se kde schovat, nebo nás vytlačí z té zóny. Může se stát všechno. Tak jo, jdeme na to, boj začíná a naše cesta ocelovým lovcem taky.
uvidíme, zda se nám zadaří získat nějakou dobrou pozici, jo? Top 3 a budu maximálně spokojený. To by bylo úplně super, aspoň jednou. Jelikož je pravda zase, že Valkýr nepotkávám až tak často na bojišti a to má samozřejmě svůj důvod. Ten Variak je možná trošku lepší přeci jenom. A zároveň tím, jak probíhá teďka speciální výzva na ocelácích, tak ty hráči se snaží trošku víc, jo? Takže je to trošku obtížnější, jinak tam máme Bailang. Bohužel jsem mu teda dal jenom pás. A znova Dink. Tohle je asi největší problém Valkýru oproti Variagovi. Už u Variagu jsme docela často dingali, ale Valkýr s tím má fakt brutálně velký problémy. Z nějakého důvodu dingá úplně strašně moc. Ale jestli ten Bailang chce jít jeden proti jednomu hnedka na začátku, tak si myslím, že nedopadne dobře. Protože to poškození, který dáme, když už probijeme, tak stojí za to. A on zrovna není moc pancéřovaný, jo? No, teď by nás mohl dingnout zepředu. Tak, pěkně. Rychle tu věž otočit. Pěkná rána. Sebrali jsme náboje, bohužel to nám zrovna teďka moc nepomůže, že jo? Dobrý, už je na ránu a už začíná chápat, že asi to nebyl dobrý nápad, že už zdrhá. Pojďme za ním. Teď by ho to chtěl dorazit, hodně by nám to pomohlo při boostování. Dáme si maximální motor už. Ne, to kam to zmizelo, ta rána. Už tam nabíjí goldy, ty by mohly možná letět trošku líp než ty hity. Jo, máme ho, pěkně. Sice je to za zónou, ale tam si proto ještě dojedu pro ty boosty. Ještě to není tak kriticky, aby nás tam začalo ničit, že jo? Takže máme první zničený tank hnedka na začátku. Velice dobrý start, přesně tohle je to, co je potřeba za Valkýr. Hnedka na začátku někoho rozbít. A tenhle ten čínský tank se o to přímo říkal, jako jo? To nechápu, co si myslel, že jako nás úplně obtočí? Zas tak pomalý nejsme, aby nás obtočil tank, který ještě nemá ani vylepšenou rychlost. Tak, jdeme na třetí úroveň, ta není asi tak důležitá, ale přeci jenom lepší dosah detekce, proč ne? Ovšem, když si pozbíráme tady ty boosty a ještě tamhle to zelený vepředu, tak budeme na čtvrtou úroveň a to už nám zajistí nový dělo. A to se hodí samozřejmě. Airdrop je trošku daleko, takže ten teďka necháme bejt, jenom musíme taky už docela rychle pryč, protože už se to tady bude opravdu uzavírat ta zóna a musíme odsaď vypadnout. Už zbývá jenom 10 tanků, to jsou docela masakry někde. Tak, dáme si rychlost nabíjení. Ta je podle mě důležitá. Celkově u Valkýru dávejte si pozor, když už ho hrajete, abyste si nedávali děla, který nabíjí moc dlouho. Valkýr často neprobíjí. Jo, viděli jste to i sami teďka, že často se stává, že ten tank prostě neprobije. Takže dávat si dělo, který nabíjí dost dlouho, není rozumný z toho důvodu, že prostě ten jeden dink vás může stát život. A ten dink přijde. Za tenhle tank ten dink prostě přijde. To je jistý. Tamhle se vyřadili nějaký Raveny, ale hádám, že tím, co oni dva bojovali, tak někdo třetí to tam vyhrál ten boj. Protože jako úplnou vzájemku si myslím, že to jako to se málo kdy stane, jo? Že by opravdu oba dva tanky ve stejnou chvíli se sničily. To se asi nestalo tedy. Navíc tam nevidím, že by tam svítili červený power-upy na sebrání, takže tam radši nejedeme. Hádám, že ten hráč tam teď zamířil na ten airdrop, takže tomu bych se chtěl vyhnout tomu hráči. Aspoň teď, protože on bude mít o dost lepší úrovně už. To je jasný. Zatím tady máme 3 těžký tanky ještě, 3 střední a 3 lehký, no. Tak to vypadá docela zajímavě. Tak, my si dáme teda korbu na body výdrže teďka. Jdeme teďka tu ideální modifikaci tanku, aspoň teda podle mě zase. Každý si najde v každém tanku nějakou jinou ideální modifikaci, ale pro mě je to prostě korba HPčka, věž pancíř v případě Valkýru. Jo, jak jsem říkal, druhou bitvu to prohodíme. Doufejme, že opravdu v obou bitvách dosáhneme těch úrovní, kdy už máme tyhle ty vlepšení na korbu a na věž. 8 hráčů zbývá, no. My jsme zatím měli prostě jenom jeden akční souboj, řekl bych, a velice dobrý pro nás. Ale jako tady už budou jezdit tanky, které možná budou mít tu 6. úroveň. A nebo někdo, kdo jako fakt to tam vymlátil ty hráče, tak už může mít klidně i 7. úroveň, takže na to pozor. U toho airdropu nikdo není? To je možná naše chvíle. No, tamhle taky byl nějaký Valkýr, nějaký kolega. Ale dobře, i Variak může být náš kolega, protože jak jsem říkal, Valkýr a Variak jsou si strašně podobní. Ale asi jako bych řekl, že aspoň v této sezóně, když tady jsou i další tanky, tak jakoby nový, tak Variak je asi lepší než Valkýr, jo? Je to asi lepší volba, no. Valkýr trošku zaostává, se mi zdá. Problém u Valkýru je opravdu ta průbojnost, která nefunguje. A potom ještě to, že ty děla dlouho nabíjej, no.
když jako si vyberete samozřejmě špatně, jo? My teďka jdeme tu dobrou cestu, takže věřím, že všechno bude naprosto bez problému. Máme už věž na pancíř, jak vidíte, je to nějaká věž E50M, řekl bych. Zatímco korbu máme takovou zvláštní E100. No a bez toho, abychom tady měli nějaký další souboje, tak si tady prostě zatím sbíráme ty pavrapy. Tohle bych čekal spíš za nějaký lehký tank. Za války bych čekal nějaký epický řežby. Ale zdá se, že nic takového nebude. Aspoň ne zatím. Dobře, máme tady 6. úroveň. Tohle je ideální prostě už vzhled našeho tanku. Takhle má vypadat perfektní Valkýr, ale ještě tam samozřejmě chybí to dělo. Mám pocit, že se začínáme dostat nějak nebezpečně mezi nepřátelé. Co se jim od toho nalevo za tou zónou? Pokud nebude mít ještě nejlepší dělo na svém tanku, možná by to šlo. Nechám si tam teda radši goldy, protože víme, jak to s tou průbojností je, že? O další airdrop se mi úplně nechce jít. Kdybychom byli na maximum vylepšený, tak klidně. Jak jsem říkal, zároveň tohle video natáčím ve chvíli, kdy probíhá speciální výzva na ocelácích, takže hráči to berou trošku serióznějc. Konkurence musí být drsnější, než když jsme hráli za Variak. Dva přátelé před náma, jeden je u toho airdropu, tam je Arlequin. Vystřelíme do něj, ne že by to bylo nějaký taktický ho tam teďka zničit, jo, ale jde o to, že i za každý zásah se posláme ve zkušenostech dál, že jo. Takže i za tu dorážku. Teď ale kdo tam je? Tamhle boje Raven a Variak, ty nás nezajímají teďka. Zajímá nás to před náma. Tam je Raven, nabustovaný. No tak moment, když pro to pojedu, tak to nemusí dopadnout úplně dobře. Na to pozor. On na to čeká na tu chvíli, kdy já tam pojedu. On totiž ví, že to zkusím, že jo? Pět hráčů zbývá. Ten Raven může být největší problém. Teď ale se trošku stáhnu dozadu, tak to zkusíme sebrat. Z boku ten Variak. Ten teď bude dělat problémy. Jo, a z jedné strany mám Ravena, z druhé strany Variaga, to je špatný. Kupa vrápy jsem sebral z toho tanku. Ravenovi za chvilku dojde ten zásobník. A Variak už je tady. Ještě mini. Teď mi bude tak chybět to dělo. Je čas na velký opravy, které nám budou neustále opravovat i pásy, že jo, takže... Nebudem s tím mít úplně problém. Ne, ten Raven, ten Raven. No tak. Potřebujeme sebrat ten airdrop. Nevím, že to nám je dovolej, že jo. Nás teďka ten Variak bude brát z jedné strany. No jasně. Tady to už nesebereme a je po nás. Ještě Raven už se otočil na něj, protože už jako... Jo, z taktického důvodu už je to pro něj výhodnější. Bohužel prostě zároveň mě už i dorazil. Tak tohle nebylo úplně ideální. Máme 5. místo, jako... Je to aspoň něco, jo. Škoda, že jsme tam nehýskali to dělo. S tím bychom tam měli větší šanci, ale je pravdou, že nás tam chytili na dost špatné pozici. Bohužel tedy... Začínáme 5. místem, uvidíme, jak bude vypadat druhá bitva. První dnešní bitva za Valkýry je tedy za námi, je to 5. místo, zničili jsme 2 tanky, způsobili jsme 2461 poškození. No, nebyla to žádná super extra bitva, ale nebyla ani nějak extra špatná. Pojďme tedy teď na tu druhou bitvu za Valkýr a zkusíme jít spíš cestou na modifikaci, která mně přijde, že je horší. A uvidíme, třeba nám jako se bitva bude přát víc, třeba bude lepší mapa pro nás, že jo, protože samozřejmě pro těžký tank taky jako tato mapa otevřená není úplně ideální, spíš by se hodilo to město, jo, ale no uvidíme, uvidíme, co nám to dá na druhou dnešní bitvu za Valkýr. No, mapa nám opravdu přeje, teď uvidíme, jak bude vypadat samotná bitva, pojďme tady na to, spavneme se třeba tady nahoře a jdeme to rozjet za Valkýr naplno směrem. Tedy i na tu modifikaci, která mně přijde, že je horší. Jinak vlastně je to trošku škoda, jak končila ta minulá bitva vlastně, že tam neměli jsme žádnou šanci. Ten Raven, který nás tam střílel, ten už měl nejlepší dělo, plus ten Variak, co tam jezdil okolo. Bohužel, no, tam jediná šance byla, kdybychom sebrali ten airdrop, ale to se nepovedlo. Nám už tam pak i chybělo to nejlepší dělo, že jo. Tam jako dávat jim za 200, jo, když Raven tam má zásobník a 4 náboje za nějakých 400, je to asi trošku špatný, no. Jo, tady prostě Valkýr zaostává už, no. V této sezóně Valkýr už určitě není top tank, ale furt si s ním rád zahraju, protože minimálně mám na něj velice dobré vzpomínky z minulé sezóny, kde to prostě ten Valkýr válcoval trošku víc. Tak, koukám, že tady okolo nás nic není. Žádný power-upy, žádný nepřátelé.
nic, od čeho bychom se mohli nějak odrazit. Jo, tamhle nějaký power up, tak si jdeme pro něj. Aspoň něco. Vlastně ani jsme minule nevyužili turbo Michadlo, tak uvidíme, jestli na něj dojde tentokrát. Doufejme, že ano. Nějakého nepřítele máme za těma budovama. Z začátku bych klidně šel s tím do boje, ale pozor, máme taky někoho v zádech. Takže aby náhodou jsme se neocitli mezi dvouma dělama. A vypadá to, že oba jedou spíš pryč. Takže asi to budou nějaký z začátku slabší tanky, který nechtějí nějaký konflikt hnedka. A nebo se tam něco děje u toho před náma? Nejsem si úplně jistý. Každopádně potřebovali bychom tu druhou úroveň, abychom měli motor a mohli se trošku víc pohybovat. Jak vidíte, tahle rychlost není ideální. Variak! Jo, ale... To pěkně špatně zaletělo teda. Tam se bojuje, tam jsou tři nepřátelé. A mezi sebou tam bojujou. Zkusíme se zapojit opatrně. Huragano tam teď odjíždí, ten je na ránu. Jo, ten to má za sebou. Zničilo Harbinger, takže Harbinger se tam teďka na něm vyléčí. A Variak se zapojuje do boje. Tu teda my se zapojujeme. Tohle bude problém, ten Harbinger už klidně může jít skoro na čtvrtou úroveň, ale nebo, ne, nemůže. Dobrý, nemůže. Protože je po něm, takže ten už nejde nikam. To takhle rychle sebral ty věci z něj, to je problém. Ale dobře, on si nemůže dát novou úroveň a my vlastně taky ne, když bojujeme, že jo. On se na tomhle teda trošku opraví, to je problém, ale... Dobře, aspoň se u nás poškodil tím nárazem, protože jinak by si on mohl dát nový úrovně a my ne. Tak teď to je špatný, teď to je moc špatný tohleto. Opravíme se. On to dinga, on to dinga! Variak versus Valkýr. Epický souboj. Ale on už je na ráno, jenomže mě došly goldy, takže teďka nevím, jestli ho opravdu dáme už na jednu nebo na dvě. Jo, na jednu ho máme, super! Tak to bychom měli. Z tohohle boje určitě vycházíme jako vítězi. Na rozdíl od těch ostatních, že jo? Takže maximální rychlost. Dosah detekce. Rychlost nabíjení. No a hnedka máme vlastně čtvrtou úroveň, máme nový dělo. Navíc se nám zbylo jedno turbo dmychadlo, zbyly nám tři opravy a tamhle jsou další power upy, který nás ještě doopraví na maximum. A kdo ví, třeba by nám mohli dát i to týmové léčení, že jo? To by se hodilo. 11 tanků zbývá. Opět máme za sebou jeden drsný souboj. Uvidíme, jak to bude vypadat teď. Potkáme se s dalším nepřítelem, připraveni na to jsme. A oni tam jede, myslím, sebrali nějaký airdrop, ne? Takže úplně se mi nechce pouštět do nějakého konfliktu s nima hnedka. Musíme velice opatrně. Projedeme si pro ty pavrapy. Jo, tam se něco děje, tam se bojuje. Tam se tvrdě bojuje. Harbinger a Huragán. Oba dva nevylepšený. Jakoby, že ještě nemají korbu, že jo, ale tak to nemáme ani my. A bohužel ani s tímhle power upem to ještě furt nemáme. Kolik toho tam jezdí, jo? Dobře, přejedeme přes tu mlhu a zkusíme se zapojit. To vypadá jako boj totiž, který bychom mohli vyhrát my. Ani jeden z nich, ale my bychom to mohli vyhrát. Ideální. Ne, on to sebere, že jo? On to sebral. Počkej. Počkej na mě, Huragáne! On se teďka hodně nabustuje, nejspíš. Dobře, my berem korbu. Pěknou ránu dostal. No jo, ale chytíme ho s touhle korbou ještě. A čekat s upgradem může být nebezpečný, takže proto jsem radši už tu korbu dal. No tak. On se tam převrátil. On se fakt převrátil. Honem jeden má 300 HPček, za chvilku to teda vrátí jako jo, ale... 13 HPček, pojďme! Nabíjej, dělej! Ding, kde to? To není prostě možný. Takový štěstí může mít? Zase, že ano. To je veliká škoda, protože už jsme mohli mít i věž. Takhle ho už nechytíme samozřejmě. No, jsme docela ale nabustovaný, takže zkusíme najít nějaký další boj. Chybí nám pár zkušeností na novou věž, ta by se hodila už. To bude hrozný mutant, protože korba na pancíř, to je prostě taková VKčková korba, jo, taková zvláštní, ale to prostě VKčková.
a věž na HPčka, no pokud nevíte, jak vypadá, tak uvidíte za chvilku, protože potom je Power Pushy máme. A jinak tam si jel nějaký nevylepšený Raven pro ten airdrop, takže on ho asi sebere a pak bychom ho tam mohli rozmlátit, že jo? Ne, já do omylem pancíř na věž, to jsem nechtěl. Tak to jsem trošku pokazil teďka. To jsem hodně pokazil, no, tak... Tak stane se, já už tak prostě instinktivně klikám, že jo, na ten pancíř na věži u Valkýru. To jsem fakt nechtěl. Každopádně věž u Valkýru, já si myslím, že asi víte, jak vypadá, jo. Je to prostě taková věž lévečka, jinak máme jako v zádech. Tady to je nějaký hodně akční, že? Dobře, rozmlátíme toho Ravena. To vypadá jako základ tohoto boje. A pak máme něco v zádech. To v zádech je horší. A když je to cokoliv. No to je Arlequin. Dobře, my už máme i dělo. Dobře, no tak nakonec z toho máme vlastně takovou modifikaci, kterou vlastně ani já jsem nechtěl. Ale máme ji, no. Všechno na pancíř, takže takhle vypadá Valkýr jenom na pancíř. To si normálně skoro říká ještě o třetí bitvu, kdybychom šli jenom na HPčka. No, vzhledem tomu, že ta první bitva byla taková kratší, tak možná bychom mohli, že jo? Zbývají jinak 4 tanky. Jsme na maximum vylepšený, ale jde po nás Harbinger, který je pěkně nebezpečný. My už máme naštěstí zásobník. Toho jsme se právě nedočkali v minulý bitvě, teď ho ale máme. Dobře, potřebujeme sebrat ten airdrop, to je jasný. Další nepřítel na druhé straně náměstí, na to pozor. On nás dingnul, super. Pozor na toho nepřítele v zádech. Zbývají 4 tanky. Máme šanci dokonce na vítězství. Řekl bych, že docela velikou šanci. A v zádech máme nějakého Ravena. Nedává za moc, ale bolí to. Kde pak je ten Raven? Dáme si malý opravy, pro jistotu. To jako vážně. No počkej, ale s tím Ravenem ty jdeš taky za ním, neboj. To jestli se tady raduješ, tak se neraduj předčasně. Pozor, aby nás neobjel. Tak, náraz za 200, pěkný. Tak, pojď na tu stěnu. A tím končíš, Ravene. Rovnou si nabijem zásobník, protože budeme potřebovat, že jo. Už jsme jenom 2 teďka, takže zbýváme my a ten Harbinger. Harbinger se zatím určitě doléčí, po tom, co vlastně v prvním souboji proti nám dostal pořádný nářez. Kam pak nám zmizel? Jo, tady je. Otočit se rychle, aspoň předem. Tak velký opravy. Pojď náraz, pojď, doraž ho. 30 HPček mu zbyde, ne! 30 HPček, jedno HPčko mu zůstalo dokonce. Jedno a dostal nás. Taková škoda. Možná jsem měl zůstat v těch opravách, možná jsem měl ještě aktivovat ty menší opravy, ale nedá se nic dělat. Je to teda druhý místo, ale opět velice zajímavý. Právě tohle mám rád na ocelácích, že je to prostě napínavý do poslední chvíle. Veliká škoda, že ten Harbinger jsme dostali vlastně při tom prvním střetu s ním. Tam jsme měli šanci, ale bohužel, no. Bohužel, on se nám opravil a vlastně takovýmhle způsobem se nám vrátil a nakonec nás ho dostal. Každopádně tohle byla o dost akčnější bitva. Máme druhý místo, 4 zničený tanky, 9966 poškození, 3055 odraženo. Já si myslím, že je velice pěkný, ale jelikož jsem trošku pokazil tu modifikaci, jak si dáme ještě teda třetí bonusovou, řekněme nečekanou bitvu, kde za Valkýr půjdeme jenom na HPčka a uvidíme, jak to dopadne. Jinak určitě si všimáte i sami, že konkurence je trošku silnější, jak jsem už zmiňoval. Je to kvůli tomu, že probíhá speciální výzva na ocelácích, samozřejmě dá se získat prémiový tanky, dá se získat zlaťáky, takže ta motivace pro hráče je dost veliká a už tady nejsou jenom takový ty hráči, kteří prostě hráli jen tak jako
takový odpočinek, jo, tím ocelákem. A už tady jsou hráči, kteří se opravdu snaží na maximum a dělají, co můžou pro to, aby to vyhráli. Berou si ty nejlepší tanky. Podle mě ta pestrost je základ těch oceláků. Tak jo, jdeme opravdu tady na poslední dnešní bitvu s Valkýrem. Vlastně si vyzkoušíme zároveň všechny tři mapy pro Valkýr, což je taky docela zajímavý. A uvidíme, jak dopadneme ve třetí a poslední dnešní bitvě, kde teda opravdu půjdeme pouze na HPčka, když jsem se tak nešťastně uklikl s tou věží. Ale myslím si, že i kdybychom měli tu HPčku, už bychom nedopadli líp. Kdo ví, jestli bychom nedopadli hůř. Ta HPčková věž má totiž velký problém, hodně velký problém. A to je to, že tam nemůžete dát to zásobníkový dělo, který je u Valkýru jednoznačně nejlepší. Proto právě doporučuju, pokud hrajete Valkýr, jít na věž na pancíř. Možná i proto jsem instinktivně vybral tu věž na ten pancíř. Tak jo, poslední dnešní bitva za Valkýr, uvidíme, jak dopadne, samozřejmě taktika stejná, co nejrychlejc na lepší motor a pak nějaký ty bitvy s ostatníma hráčema a uvidíme, co z toho bude, že jo, jak se nám zadaří. S tím Harbingerem na konci trošku mě to mrzí, protože jsem mohl ještě použít menší opravy, mohl jsem zůstat možná v tom kruhu místo toho nárazu, mohl jsem to tam určitě zahrát líp, trošku jsem tam zmatkoval, no. Veliká škoda, ale druhé místo je pořád krásný. Tak, máme první boosty, získali jsme teda opravy. A hnedka další power-upy máme tady okolo nás. Nemáme tady teda žádný nepřátel, takže asi žádná bitva na začátek nás nečeká. Tak hold, půjdeme přes ty power-upy, no. Budeme takový sběrač tentokrát. Proč ne? A bylo by ideální třeba nazbírat čtvrtou úroveň, než padne první airdrop a jít rovnou na ten airdrop, kdyby byl nějak blízko. Ale to už si tady prostě představuju zase moc dobrý scénář, si myslím, pro tuhle bitvu. Nikdy nejde všechno podle plánu, že jo? Máme ale druhou úroveň. Tam je dozničil huragán, takže přeci jenom blízko jsou nějaký nepřátelé a jsou i nějaký bitvy, které se tam odehrávají. Bereme zásoby. Dostali jsme turbo dmychadlo, super. Bude se nám hodit. Ať už jo, na nějaký boj s někým, nebo třeba opravdu na nějaký ten útěk, i když... Doufám, že tomu se vyhnem. Dostali detekce. Ten nepřítel tamhle, jak porazil ten huragán, už určitě bude mít aspoň třetí úroveň, ale pokud nemá čtvrtou, tak bychom furt ještě mohli s ním jít do nějakého boje. Otázkou teda taky je samozřejmě, jaký je to tank, jo? Zkusíme to ale, no, zkusíme. Když máme to turbo dmychadlo, mohlo by to být docela dobrý. Jo, aha. Valkýra a Harbinger si tady jedou nějakou bitvu mezi sebou. A vypadá to, že vítěz z nich budeme my. On to stih sebrat. To se sbírá tak strašně rychle, ten červený kouř z toho. Aha. Počkej, on nás ještě ustřílí, ne? Já ho nemůžu probít. To není prostě možný, ten Harbinger. Protože Harbinger obsadí TOP 1 nenáviděný místo u mě. Dá ho zase dingu. Co to je? Ten tank má kolik pancíř, ještě jsem tam dal goldy, abychom probíjeli a já ho dingnu skoro každou ránou. Dobře, tak já si myslím, že nemá cenu to za Valkýr dál pokoušet. Hold, věž na HPčka si nakonec neukážeme. Vítězem týhletý bitvy těch dvou proti sobě byl nakonec někdo úplně čtvrtý, který tam dorazil a rozebral si nás nakonec všechny. No, já si myslím, že pro ukázku Valkýru by tohle to stačilo. Takový shrnutí na závěr. Valkýr už dneska není dobrá volba. Fakt ne. Má několik problémů. A to třeba v tom děle. Průbojnost je otřesná. Je úplně jedno, kolik tam máte napsáno. Prostě to neprobíjí. To, co byste probili s Variagem, klidně s nižší průbojností, tak s Valkýrem není šance probít. Zároveň Valkýr má problém, že často se stane to, že on má jakoby už to druhý dělo, který není zase tak extra a nestíhne se dostat na to poslední. Ano, Valkýr nabustovaný na maximum, kdy má korbu na HPčka, věž na pancíř a dělo zásobníkový je masakr, to je fakt šílený. Jo, s tím klidně můžete být první, bez problému celkem. Viděli jste, že i ten Harbinger jsme skoro dali, že jo, v té druhé bitvě. Ale když se nedostanete na tu úroveň, tak prostě není šance na nějaký boj proti někomu, kdo je víc nabustovaný než vy. Takže Valkýr prostě už to není úplně ono. A nedoporučuju ho teda asi. V této sezóně Valkýr rozhodně neslaví žádný super úspěchy a Variak je lepší, jo.
Variak je rozhodně lepší, který jsme tu měli minule. Může se to i vidět, že ty bitvy byly o dost lepší, ale samozřejmě to je i o náhodě často, jo. Ale myslím si prostě vyloženě, že Variak, jako hráč těžkých tanků na ocelácích, já vím, byly minule dva, teď jsou tři, tak doporučuju Variaga. Ale příště ještě společně otestujeme třetí těžký tank a to je Beowulf. A to zase u dalšího videa. Ode mě to prozatím, z dnešních oceláků bude pomalu všechno. Loučíme se s Valkýrem, kterýho nevidíme, ale vidíme aspoň naše klanový logo. Jak levituje. Proč ne? Doufám, že se vám i tak tohleto video, i když jsme ani jednou nezískali první místo, že se vám líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like, pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě úplně mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi vaše názory na Valkýr, když tak i vaše porovnání s Variagem, za mě Variag je rozhodně lepší. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u dalšího dílu této minisérie, kde společně otestujeme Beowulf, švédský těžák. Zatím se mějte a zatím čau!